Kamera, klapka, jde! Tak já vás tady všichni vítám na začátku poslední soboty, který se posunul o pár hodin. Za té páté poslední soboty. A my jsme... Haló! Haló? Začínáme! Rád bych vás tady ještě jednou tady přivítal na 25. poslední sobotě. No už je poslední, stejně jako předposlední, poslední sobota. Před 25 nakonec, jo. Poslední sobota 25 nakonec. Tak jo. A vymysleli jsme si na vás takový krásný představování. Ale abychom se lépe poznali, tak jsme to udělali trošku netradičně, než na například předposlední, poslední sobotě, nebo předposlední, sobotě, nebo předposlední, poslední sobotě, tak bych mohl zase opakovat. A to tak, že každý člověk napřed zopakuje tři jména, který padly před ním. Potom řekne svoje jméno a potom řekne něco o sobě. A potom to pošle dál. No, tak ty tři jména jsme si říkali, že ještě programátor udrží v hlavě. Takže teda dost často to můžou lidi, který třeba ten člověk už zná. Můžete čítovat a dívat se na jmenovky. Já bych měl takovou jako věc, já na tohle používám nějaký našeptávač, když programuju, víš, tak... No tak to se ještě vradí do těch starých dob, kdy jsi třeba dělal s PSPDem, kdy ten našeptávač tam jako nebyl nic moc. To je blbý, na to já už nemám vytrénovanou hlavu. To mě se líbí. A vzhledem k tomu, že David měl těžký ráno, tak já myslím, že by bylo vhodný, kdyby mohl David začít, aby nemusel pamatovat svůj jmén. Já si jenom teďka svalu tady na slově. Přečti si to, máš to tady. Jo. Máš to napsaný, tak to přečti. Tak ahoj, jmenuji se David Grudl a přijel mi ve čtvrtek kamarád, kterého jsem 2 roky neviděl a dneska v 7 ráno jsme se rozloučili s tím, že je čas jít spát, takže jestli máte nějaké dotazy ohledně vývoje NETE, tak... Je zbytečný se mě na cokoliv dál. Posílám dál. Tak přede mnou opakuji David Grudl. Ještě dva. A Kvárko. Já jsem Martin Major, teďko se trochu zabývám přepisováním ČSFD do NETE, tak se všichni můžete podívat na beta verzi, kterou jsme teďko spouštěli na newchsfd.cz. A to je asi tak všechno, které taky přidal. Tak ahoj, ještě jednou, já jsem Vítek Ježek, přede mnou byl Martin Major a David Grudl, ještě to mám jednoduchý. Jsem ze společnosti Clavis a dávejte si na mě pozor, protože pořád nabírám nový a nový lidi a i teďka se tady budu třeba s vámi bavit o tom, jestli by se třeba nechtěli k nám, nebo jak vás baví vaše stávající práce a tak dále. Díky. No, tak já jsem Tomáš Lembacher, se mnou byl Vítek, David a Martin. Hezky, super. Nenaprogramoval jsem nic, co by bylo tak jako známý, jako tady někteří přede mnou, ale zabývám se NETE už kolem 2 let a hrozně mě to baví. Já jsem vlastně na první svojí poslední sobotě, tak jsem rád, že jsem se sem konečně po těch dlouhých letech dostal. To je asi všechno o mě. Tak raději tak postačíme. No. Byl Tomáš Lembacher, Vítek Ježek a Martin Major. Já jsem Petr Procházka, pracuju pro společnost Clavis, jako několik lidí asi tady. A jsem programátor NETE. Okay. Tak, ahoj, já jsem Patrik Votoček, nikdo mě znáte pod přezdívkou Vrták.cz. Přede mnou byl, já jsem to mám zapomněl, Petr Procházka, tady jsem jméno, Tomáš Lembacher a Vítek Ježek. A jsem člověk, který teď začal nějak tak jako přednášet od NETE a programuju v NETE a taky nějakým způsobem hledáme lidi, takže vás taky asi budu lákat. Že tady bude bitva mezi tebou. Bude tady bitva mezi Clavisem a Ace IT. Tak. Tak, já jsem Tomáš Hrák, Franty teprve začínám, ještě pořád studuju letecký služby, což trošku jako jí mimo. Přede mnou byl Vítek Otoček, Petr Procházka a Tomáš Hrák. Patrik. Tak čau, já jsem Hrá Černý.
ne, to dělám už díl, ale že bych dělal nějaký projekt větší, to jo, zase ne. No, přede mnou byl Tomáš Horák, Vrták, CZ a Petr Pet, Petr Procházka. Takže tak asi. Tak teď se vydáme se. Já jsem Tomáš Ulička, jsem backend programátor, chci se naučit na té, protože jsem tady. A přede mnou byl Patrik Votoček, Tomáš Horák a Konrad Černý. No a jsem ze společnosti Abdok, můžete nás znát, možná pokud znáte Pifu, CSS3 generátor, tak podle toho. Tak se střihněte. Já jsem s tím nepadl, že jsem špatně slyšel, ale myslím, že Tomáš, jo? A Tomáš Užička, já jsem do té obřeji, jsem chtěl filmu V3V a že jsem podíl, že jsem tady nikdy nebyl, tak jsem chtěl poděkit, tady je. Ahoj. Tak přede mnou by měl být Ondřej, Tomáš a Komrát. Super. Já jsem šamán a programovali jsme v práci, teda ne na samostatně povinné ručení a pojištění pro domácnost. Možná jste to našel někdo, kdo jste pojišťovalo kalkulátor. A jinak momentálně jsem šťastně nezaměstnaný a budu postupně hledat práci. Takže Ondřej, Tomáš a Šamán, jmenuji se Michal Dinka a dělám to, co je potřeba. Tak to je důležitý. Takže přede mnou Michal, Šamán, Ondřej, tak já jsem Pepa Kříž. No, nete, začínám už asi rok a půl, začínám. Dneska mě ještě uvidíte. Tak já jsem Petr Hejna, přede mnou byl Michal, Pepa a tam Šamán. A netem se tak trochu zabývám a nezabývám, no zatím to ještě není žádná sláva, ale uvidíme určitě. Já jsem Petr alias Ped, přede mnou byl Michal, Pepa a Petr. Když tak. Já jsem Petr, jinak na nete fungují hlavně jako prudič, většinou na foru nebo na Jabru. A jinak jsem takový programátor, kde dělám kde co, třeba v minulosti na Hidden Dangerous 2, na Fii jedničce. Samý celebrity dneska. Tak. Přede mnou byl Petr a Pepa, já jsem Honza Straka, studuju na FELu, otevřenou informatiku, pracuju tamtéž a jsem tady poprvé na poslední sobotě. Z nete už se potýkám asi 2 roky, ale neaktivně v podstatě, takže jsem pořád začátek. Tak, počkej, tak. Přede mnou byl Honza, Petr. Já jsem Petr Brunner a studuju na ČVUT FITu a nete se mi hodně líbí. Tak přede mnou Petr, Honza, Petr, já jsem Petr. Na netu jako Tatialin a samou a nete teprve zkouším. Ahoj. Přede mnou byl Honza, Petr a Petr, moje jméno je Michal Bajer, já pracuji pro společnost Vltava Lebe Press, to je vydavatel regionálních deníků a plus dělám ještě nějaký další osobní projekty, jako je třeba projekt na kole.cz a nějaký menší ostatní věci, to mě hrozně baví, jsem na svojí první sobotě a těším se, co se tady hezký rozvěd. Tak, nazdar, já se jmenuji Radek Palát, na nete vlastně dělám asi zhruba rok, jo, přede mnou byli Michal, Petr, nevím, taky Petr nebo Honza, taky Petr, no a pokračujem. Dělám zhruba rok na nete, pracuju vlastně taky ve stejné společnosti Vltava Lebe Press, no a teďko budem přepisovat náš redakční systém kompletně celou denníku do nete, takže se na to strašně těším. Tato časí. Já jsem Valentina, přijel jsem sem z Brna, tam studiu VUTčko, přede mnou byli Petr, Michal a Radek. A z nete se tak nějak potýkám asi od podzima, spíš tak nějak tím, jako, že koukám, jak bych ho nejlíp využil.
na poslední sobotě jsem po druhý. Zkusili to příjmení zopakovat. Až další. Já jsem jenom Petr Hermán, přede mnou byl Milan Lempera, Radek, Petr. Dělám, jsem programátor, vlastně webgame.cz, na ty některý hrajou. Dělám takový na různě další projekty. Já jsem teda Michael 578 na Flaheru, jinak Michal Nejavec, studuju na Unicorn College, nete znám asi dva roky. Tady jednou byl Petr, Milan a Radek. Tak, já jsem Tomáš Přibyl, na Jabru, na fóru vystupu jako Tomes, ne, že bych rozdával nějaký rozumy, spíš tam pobírám všechno možný a vyzvídám. Pracuju v takové jedné malé bezvýznamné firmě, jenom tak nic s programováním společného víceméně. No a vtedy mnou byl Michal, Milan a Petr. Já jsem Martin Kubíček, přede mnou byl Petr, Majko a Tomáš. A hned se slyším poprvé, jsem tady proto, abych opil vrtáka. Já se jmenuji Lukáš, jsem známý jako Iggy, pracuji ve firmě Multimedia Atelier, jsme známý vývojem Android aplikací. A přede mnou byl Martin, Majko a Tomáš. Tomáš. Tak já jsem Ondřej Brejla, přede mnou byl Lukáš, Martin, Tomáš. Snete dělám asi 3 roky a jsem jeden ze dvou lidí, co ví NetBeans Snete plugin a NetBeans Apigen plugin. Tak já jsem Filip Procházka, přede mnou byl Ondra, Lukáš a Martin. A spamer? No, ty jsi to zkazil, jsi to připravoval, že řekneš, že spamuju fóru. Už asi 4 roky slibuju, že udělám CMS-ko v DB a poslední rok slibuju, že udělám na net. Ahoj, já jsem Jirka z Rally, poslední soubor CZ, dělám z Rally Info, ty asi znáte. A jinak děláme tady s Tomášem webhosting hlavně a právě ty aplikace lepíhle píšu teďka v netu, je to super. A dělám všechno kromě nete. Co je potřeba. A přede mnou byl Jirka z Rally, Filip Procházka a Ondra. Tak, já jsem Pepa Nehorál, přede mnou byli Jirka z Rally, Tomáš, Filip, Procházka, Tomáš, teda příjmení nevím, Randa. No, jinak teda nejvíc dělám teď na bufan.eu, který teda běží na Zendu. Počkej, tak to se splet akce, ne? Prostě, prosím, ano. Doufám, že brzo přesvědčím spolumajitele, že to přepíšeme do nete. A no, jinak dělám nějaký svoje ještě další projekty malý, ale... Na nete. Teď už tam. Dobrý večer, já se jmenuji Martin Průša, přede mnou byl Tomáš Randa, Jirka z Rally a Pepa Nemorál. Tak, jsem z Liberce, pracuji pro firmu Web Atelier, takže volný nejsem. Rok se věnuju nete, moc se mi líbí, jsem tady, abych se dozvěděl všechno, co jde. Tady někdo přišel novej, takže nám zopakuj poslední 3 lidi. Novej, já jsem nepřišel novej. Vlasta je na řadě. No, tak Vlastu. Tak, co se děje? Omlouvám se svým předchůdcům, nedával jsem pozor, jmenuji se Paranoik, nebo taky občas Vlasta a dělám intranetový aplikace pro společnost, která opravuje HTCčka a takový věci různý všelijaký. To je zký. Ale my chceme slyšet ty 3 před tebou. Ti 3 přede mnou byli Andrea, Alžběta a... No. Já bych to vyhodil. Takže, a která byla ta Andrea? Jsem ta blondýnka. Myslíš Tomáše? Tak,
Tak a ještě tady někdo nám přišel? Tak čau všichni, já jsem Honza. Dělám s NETE nějaký ten pátek, už asi tak půl roku, možná rok. A učím se, nejsem volný. Když je rezervovaný. No a co to je? Ještě za kamerou. A ještě za kamerou. Tak to ven. Takže já jsem byl za kamerou. A teď si nepamatuju úplně přesně... Jak se jmenuje? Honza. A já jsem zapomněl Paranoji. A někdo z Liberce. Martin. A jsem Zdeněk vlastně, to jsem asi zapomněl říct. A na fóru jsem jako v dole. A tak no. A děláme Skype. A občas dělám něco ve Skype. A to asi teda tak všechno. Kdy bude Skype ještě free? Dítě? Pořád ne. Ale jako open source. Jo takhle. To jsou dvě rozdělné věci. To je... To nesmím říkat. Na jednu otázku jsem odpověděl, takže... Výrobní tajemství.